V roce 1988 chtěl Scott Crump vyrobit pro svoji dvouletou dceru hračku žabičky. Smíchal vosk z hořící svíčky a plast, aby ji vytvořil, ale hned ho napadlo spojit tavený materiál s robotem pohybujícím se po osách X, Y a Z. Jeho žena ho požádala, aby toho buď nechal, anebo rozjel biznis. Manželé Scottovi tak v roce 1989 založili firmu Stratasys, která vybavuje i 3D pracoviště AVU. Ve sklepních prostorách AVU tak můžete potkat klasičtější tiskárnu Stratasys, založenou na FDM technologii, Fused Deposition Modeling, která tiskne pomocí nanášení rozstaveného plastu. Je tu také několik tiskáren Prusa Original. Specialitou je pak Stratasys Polyjet J830. Tiskárna s technologií fotopolymeru, který se vytvrzuje UV zářením. Dokáže tisknout plnobarevně a smícháním materiálu s gumou vytváří objekty s různou pružností. Pro 3D tisk je nejběžnějším formátem STL, Stereolithography File Format, ale dá se použít i OBJ. Cena tisku pro studenty a pedagogy se v současné době odvíjí pouze od ceny materiálu. Asistence, konzultace, ale i dva počítače pro 3D modelování nebo 3D skenování jsou poskytované zdarma. Tisk tisk není jen tolik diskutovaným nástrojem pro vytváření hmoty, ale má i své problémy. Lecos ze 3D produkce se spokojí pouze s efektem realistické reprodukce a nedojde až k branám paláce současného umění. 3D tisk také představuje výzvu tomu, jak chápeme vlastnictví objektů nebo tvarů. Oliver Larik je jedním z umělců, který 3D objekty nejen vystavuje, ale také sdílí a snaží se demokratizovat možnosti a databáze uměleckých i jiných objektů. Také seriál Westworld, ve kterém jsou těla hostitelů vytištěna, naráží na tuto problematiku vlastnění a osvobozování se věcí. Možná je 3D technologie a speciálně tisk nejen novým trendem, ale tradiční snahou umění hájit věci, jejich jazyk a svět.